Pěkný večer, milí diváci, vítejte u sledování pořadu Zeptej se osudu na Primě. Zdraví vás Petra Zajíčková a vedle mne pochopitelně také sedí náš host, slovenský host, astroložka, také numeroložka Valika. Ahoj Peťka, dobrý večer. Jsme tady jako každou noc pro vás, abychom radili, pomáhali a hlavně odpovídali na vaše veškeré zvídavé otázky. Pokud někdo už jí má, může volat naší magickou linku právě v tuto chvíli 906 70 90 17. Budeme tady celých 60 minut jenom pro vás. No protože je tady astrologie a numerologie, budeme od vás něco potřebovat. Jednu jedinou věc, tu stěžejní, to je tedy datum narození, den, měsíc, rok. No a potom už můžeme na to navěšovat a přidávat, kdo chce, ať prozradí křestní jméno, jak je nejčastěji oslovován, tedy v tom znění, čas narození, to by bylo úplně vynikající, nebo třeba i místo, kdyby náhodou se třeba někdo narodil někde jinde. Potom si vybrat jednu konkrétní otázku, no to téma může být jakékoliv, že jo? Láska, a ty soukromé záležitosti, mezilidské vztahy, práce, kariéra, finance, dovolená, zdraví, to včera tady bylo docela hodně, tak uvidíme, co vás bude dneska právě nejvíce zajímat. 906 70 90 17, volat můžete z mobilů, z pevné linky a ještě jedna taková hodně důležitá věc, vždycky co nejvíce stišit televizi, když k nám budete volat, aby tam potom nevznikly takové ty ozvěny, vy byste nás pořádně neslyšeli třeba doplňující otázky a my zase vaše ta čísla hlavně z data narození. Takže volat můžete právě v tuto chvíli počas celého našeho živého vysílání. No uvidíme, jakým tématem odstartujeme. Naši diváci jsou také zvyklí, že vždycky probíráme ten den, do kterého vstupujeme, tak já bych to nazvala zítřek. Předpokládám, že většina lidí ještě půjde spát, i když všichni vlastně ne, to je pravda. Pátek 27.2007. To probereme, nebojte, ale divák má přednost, pochopitelně. Krásný večer. Halo, halo. Tak, je tam televize, tu jsem slyšela u někoho. Tak ještě jednou krásný večer, jste to právě vy ve vysílání. Tak pokládejte otázku, datum poprosím. Tak nikdo netuší, že je u nás totiž. Já slyším jeho televizi s ozvěnou tam sebe. Nikdo to nějak nestíhá tam to všecko. Nepočujem ani. Škoda je to, ale nedá se nic dělat. Budeme muset počkat na někoho dalšího, tak to mne mrzí velice. Buďte v tomto ostražití, když jste se rozhodli k nám volat. Myslíš, že někdo se třeba zalekl na jinou tréma, živé vysílání a takové obavy, anebo to technicky trošku nedomyslel. Byl na dvou místech. Krásný večer. Tak ještě jednou pěkný večer, vítáme vás. Možná to zkusil znovu tento divák a zase, já nevím, no, poslat, tam, napsat nám to nemůže, protože jako já doufám, že třeba jak byla ta vedra a nevím, třeba klimatizace a podobně a ty studené nápoje, že nepřišel nám někdo ohlas a teď třeba jenom lehce nesípe do toho a my to neslyšíme. No, nedá se nic dělat. 906 70 90 17, to je naše magická linka, vy toho věřím rozhodně využijete, že k nám můžete zavolat právě a zeptat se na cokoliv, ta témata jsme nastínili. No a ty už jsi tam připravila, věřím, pátek 27.2007. Takže 27.2007. To je krásné datum, takhle vidím. Ta dvojka, ano. Ten toho 20. to, že intuícia a dvojka z toho je družnosť. Takže vyzerá to taký ako príjemný deň, milý deň, ale číslo zo dňa, alebo také osudové, alebo životné číslo z toho dňa máme 4 z 13. To znamená, že 4 je veľmi výkonná a pracovitá a stále ešte máme ako teplo, hej, i keď to troška v Čechách teda polavuje. No, ja som četla, že na Slovensku padl rekord 39,9. Totálny jaký rekord dneska. Žiadalo by sa zajtra, alebo teda dneska, keď sa zobudíme, tak trošku nesledovať tú svoju činnosť a tú prácu s maximálnym nasadením, lebo tá 20-ka chce maličko ako kľudu alebo ísť na veci malinko intuitívne. A keď sa pozorujem sa teda do horoskopu, že ako to vyzerá zajtra o 12. hodine v Prahe,
Tak prvé, čo má tu tak ako upútavá, Luna práve prechádza cez znamenie váh. Váham patria obličky, chrbát, močový systém. Teda je teplo, ale nepodceňujte v žiadnom prípade krížovú oblasť, lebo mohli by si to tie obličky nejako odniesť. Teraz keď poviem, že nesadnite si na studené, hej, však vlastne nič nie je studené, ale snad nechodiť do studenej vody, alebo... Tam jsem dneska byla hodně a spala jsem na ledovém ručníku. Takže... Já jsem to tušila. Takže jsem jako... myslela, lebo bylo velmi teplo. Prostě ale váhám se velmi nedoporučuje, aj keď je teplo, aby teda nějak vystavovali svoje kríže, alebo zima jde od nôh, snáď do nějaké moc studené vody. Jsou citlivejšie na oblast ladvín, teda váhy. To tam vidím jako prvé. Co jinak bude sedět? Já budu přesně tou dobou kolem popolední cestovat, v Praze se budu nacházet. Okolo 12. takže ty jsi bíčka, takže nevadí, že jsem to povedala? Ne, to já myslím, že diváci i vědí, určitě. Můžeme se zpítat, jak kolka ty obička, či se tě to týká? No já jsem přelom 2021, 21 už čtvrtý, no. To se těma netýká, to je celkom jako v pohodě, ale ty střední bíci, ten střední dekán, stred medzi teda baranom a blížencom, ty tam mají planetu Mars a ona je bíkovi poškodená. Ty by trošičku mohli, zrejme aj ty byci majú viac problémov v práci, alebo sú vystavení takým klamstvám, takým ako keby trošku podvodom. A ty by si mohli dávať trošku viac pozor. Tentokrát ani tak nie na zdravie, i keď teda byčkovi trošku patrí aj zažívanie, hlavne hrdlo, ale aj zažívanie. Ale to je tam také, že tí strední byci to nemajú bohviaké. Ty Peťka, ty dobre, môžeš cestovať v pohode, v kľude, dá sa to. Aj tí prví, prvonarodení bíci, aj tí poslední pred blížencom, tí to majú celkom fajn. Slnko máme stále znamení raka, týmto je úplne super, má veľmi krásne ožiarenie, má znamení raka, Saturn. A niekto zavolal, tak uvidíme. Pěkný večer, vítáme vás v našem pořadu. Počujeme slabulinko. Slabučko. Počujem dobře, že halo. Tak zkusíme po kouskách datum narození. Povedzte datum. Já slyším jenom halo. Ano, halo, počujeme. A zkuste povedat datum. Ano, Marie? Rok ještě, rok po... Je, teď už... 33. Konečně už to jde, výborně, slyšíme vás už, Marie, jste to zvládla. 22.9.33. A chtěla bych se zeptat... Halo? Ano? A chtěla bych se zeptat na syna, Dalibor. Ano? Narozený 9.4.61. A téma na co? Ve čtvrtě na 6 ráno. A chtěla bych se zeptat... Podnikání, finance a jestli to má vliv na zdraví a rodinu. Odkedy podniká? Už vás tam nemáme? Nie. Rozuměli jste mi? Ano, odkdy podniká váš syn? Jak dlouho? Zhruba roky zkuste odhadnout. Jak dlouho? No teď je znovu podniká rok. Jo, rok, tak to je výborné. Děkujeme, Marie, moc. Dobře, takže máme všechno poznamenáno a já opravdu nabádám diváky, to je přesně ono, stišit televizi. Opravdu vás o to moc poprosíme, když nám budete volat, tak nějak to zkusit stihnout, co nejvíce jí stlumit, nebo vypnout, nechci říct, abyste ji potom nemuseli znovu zapínat, až budete poslouchat ten výklad, ale nebo se aspoň držet v povzdálí, rozhodně nestát přímo u té obrazovky, protože technicky to potom zlobí, jsou tam ruchy, ozvěny, takže naštěstí divačka potom jí stišila a už jsme slyšeli všechno výborně. Takže Marie 22.9.33, Dalibor 9.4.61 v 5 hodin 45 minut. Dobré. Takže nosný je tentokrát Dalibor, dobré. Toho 9.4.61 a podniká rok. Dobře jsem počula? Ano, teď znovu, asi už tehdy podnikal dobré. Někdy. Barán s ascendentom alebo srdcom, barán bík. To znamená, že hodně tvrdohlavé znamenie.
Je múdry, je bystrý, páli mu to, ale nemá veľa šťastia. Teda on by mal mať ako keby vždy, že spoločníka. Keď teraz má narodiny, 46 rokov, keď podniká zhruba rok opäť. Minulý rok, keď začal podnikať, tak je to teda dobré. Pozriem sa, že v čom by mal podnikať, aby sa mu teda darilo, lebo ten čas narodenia bude asi dosť dobrý, že do majetku, práce a kariéry, do majetku blíženci, teda komunikácia, rozprávanie, možné reality, pracovný v panne, to znamená niečo, s čím nehýbeme, to sú taktiež pozemok, dom, pôda. A v dom kariéry, takzvanom znamení kozoroha, to by znamenalo, že pomaličky, krok po kroku, vhodná je pre neho práca taká, kde by obchodoval a živil sa čiastočne ako keby rečou a veľmi dobre by bolo pre neho ako reality. Ale každopádne by mal mať spoločníka, lebo sám nemá toľko šťastia. Keď vytrvá, ak začal pred rokom zhruba, tak 47, to je 2008 po narodeninách, by mali prísť ako keby už prvé výsledky. Čiže tá prvá taká nejaká odmena. Ešte bolo k Daliborovi niečo? No, podnikání, firma vůbec, finance, dobre. Zdraví. Keď vydrží zdravie. Jestli to má vliv na rodinu a na zdraví, takhle to je jeho podnikanie. Je veľmi zodpovedný, čiže môže to mať vplyv. Je tu trošku, že by ho mohla bolievať hlava, ale už aj to, že je vlastne takzvaný baran v baranovi, alebo taký bíči, čiže pozor trošku na hlavu, pozor na jedálniček, má tu, že máličko, hrozené čreva, alebo vyprázdňovanie. A trošku, ale nezvýrazňovala by som to silno na tlak. Hej? A nemal by piť alkohol. Ak nepije, tak je to dobré, lebo maličko sa ukazuje pečeň. Ale celkovo to zdravie, to som povedala, to, čo som teda videla, ale... Tak když si dá jedno pivo v neděli k obědu, tak to ještě je snad únosné, že jo? Co se týká, jak jsi to viděla, co se týká toho zdraví. Koriérom má tuhý, život má dlhý, čiže toto je fajn, ale to, že má někdo dlhý život, nezaručuje teda jako zdravý život. To je pravda zase. Takže Marie, snad jsme vám odpověděli na veškeré vaše otázky. Doufám, že jste pečlivě tedy poslouchala. No a zdravíme vaši rodinu, aby se takto dařilo, hlavně tedy tomu synovi, na kterého jste se ptala, ale vám všem pochopitelně. Tak já budu jenom divákům připomínat, aby přeci jenom zkusili vybrat jedno téma, jednu oblast. Stejně můžeme slíbit, že určitě upozorníš, když se tam právě objeví nějaký zádrhel nebo problém nebo něco moc důležitého. No a musím chtě připomínat, stišujte tu televizi. Sami jste poznali, jak je to důležité. My musíme slyšet výborně veškerá vaše čísla z data narození a právě i potom, když Valika dá nějakou doplňující otázku, aby ta komunikace probíhala pro obě strany co nejlépe. Ale vy jste šikovní, takže to určitě půjde už. Krásný večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano? Ano, slyšíme vás. Krásně. Takže poprosíme datum narození. 28.6.1962. A otázka bude jaká? Jak to vypadá s mým životním partnerem, jestli ještě budu mít životního partnera. Takže jste teď sama úplně? Ano. Dobře, a chcete říct i křestní jméno? Nemusíte, jak chcete. Dá. Dobře, tak děkujeme. Určitě to pomůže zase pro numerologii a zase něco více dozvíte. To mohu slíbit rozhodně, takže 28.6.62 hledání životního partnera pro Danu. No a připomínám divákům, teď začněte volat magickou linku 906 70 90 17, klidně i během toho, co si budeme povídat, co bude Valika vykládat a po tom se můžete tázat právě vy. 28.6. robím si astrologiu 1962 a dám si Danku na 12. hodinu, lebo nám nepovedala čas narodenia, aby sa aspoň niečo ukázalo. Teda Danka, vy ste narodená v znamení raka, ascendent neviem týmto pádom povedať. Pozerám sa, ako ste, vlastne vy ste mala nedávno narodeniny, že vraj medzi 44 a 45 ste priateľa mala. Čo sa tam stalo alebo nestalo, neviem. Táto 45-ka je náročnejšia, tam sa priateľ alebo partner životný nepredpokladá. V 46-ke je veľmi pravdepodobné, že stretnete niekoho, koho možno ani zo začiatku nebudete ako nejako prijímať alebo chcieť. Mal by to byť skôr kamarát, z ktorého sa vyvinie časom taký vážnejší vzťah. Od 49-kej vašej 49 rokov žijete v partnerstve. A teraz aspoň trošku... Akurát sa tu ukazuje jedna jediná vec o partnerovi.
je zadaný alebo bol zadaný, má ešte nejaké záväzky z minulosti a to, a ukazuje sa tu, že je solventný. Podstatné, nepodstatné, neviem. To, že je alebo bol zadaný, alebo záväzky z minulosti nenarušia ako keby tento vzťah váš, hej? Takže on to musí nejprve dořešit a potom už by nic nemělo bránit tomu, aby byli zrejme spolu. Preto keď sa zoznámite, bude to najprv nejak kamarádsky a trošku dlhšie sa to bude vyvíjať, pravdepodobne tam bude niečo ako riešiť, hej? Ale inak sa mi to ako vidí celkom fajn, vyzerá taký fajn, taký citlivý. Pravdepodobne bude narodený v nejakom vodnom znamení rák, ryba, škorpión. No, tak to je dobrá zpráva, věřím pro Danu. Hlavně, že tam ten životní partner je a není to zase až tak úplně za dlouho. A numerologie, no. Astrologie ukazuje, čo teda možno, že Danku vůbec nezaujímá, že bude solventný obidve. Lebo teda tak vám sa polepší, hej, v tom období tak zrovna. Zase je to lepší, než aby se to zhoršilo, že jo. To si myslím, že spíš je pozitivní informace a pokud ona třeba má ten žebříček hodnot úplně jinak, proč ne, jako ty peníze třeba může s nimi i dokázat pomoci třeba Jasne, někomu. Tak. I tací lidé jsou mezi námi. 906 70 90 17, vy se nás také můžete ptát na tu vaši otázku, stačí, když si do ruky vezmete mobil, nebo vytočíte toto číslo, nebo naťukáte na pevné lince, stišíte televizi a otázku věřím, že už minimálně jednu máte, možná jde o to, vybrat si to jedno téma. Datum narození, to je moc důležité, den, měsíc a rok, možná to říkejte jako první křestní jméno, pokud víte i kdy jste se narodili, tak to bude úžasné a nemusíte se ptát jenom sami na sebe, ale třeba právě na někoho blízkého, na kom vám záleží, komu i vy chcete pomoci a třeba sami nechcete nést tu zodpovědnost, nebo si na to netroufáte, nebo to ani nevíte, nemusíte si být jistí, ono to totiž není takové jednoduché někomu radit, aby potom nám to někdo nevyčetl, tak ty jsi mi teda pěkně poradila a po druhé už se člověk třeba bojí, že jo, protože přeci jenom je to odvážné třeba v soukromých záležitostech. I když někoho máme rádi a chceme mu poradit dobře, tak každý na to má jiný názor. Tak proto radši objektivně astrologie, numerologie a můžete potom třeba na hvězdy nadávat, když se vám to nebude líbit. Tak to lepší, než na někoho osobně. Na toho, kdo tě hvězdy interpretoval. Tak by to ale nemělo být, že jo? Protože ty interpretuješ, co je dáno, že jo? A nebo na sebe v minulém životě ještě by někdo mohl nadávat, protože se třeba z toho nepoučil. No třeba, já nevím, řešili jsme tady dneska i ty peníze a podobně. Faktem je, že to je také jedno z těch témat, že probírali jsme osobní vztahy, to u nás hodně dominuje. To je tady velice důležité, o tom jsme mluvili mockrát, ale třeba spoustu i diváků zajímá, přesto i píší, nebo se na to tady, co se týká financí. A ty říkáš někdo, že to má vyloženě dáno a že já nevím, do konce života prostě se bude pomalu topit v penězích a nikomu jasně řekneš jako hodně statečnosti, ale lepší to nebude. Jako jestli třeba ty hvězdy nám taky nadělí něco do té kolébky, nějakou tu korunu. Hvězdy nám nadělí a vlastně v astrologii jsou také tři domy. Volá se to dom majetku, čiže z čeho budeme bohatý alebo chudobný, nebudeme. Potom dom práce, čo budeme skutočne v živote robiť, lebo môžem robiť jednu vec, ale majetok môžem mať úplne odinakial, hej, z iných zdrojov. A dom takzvanej kariéry, že či teda nás tá práca dovedie ku kariére, či vôbec chceme robiť kariéru, alebo či jednoducho ju budeme robiť a hotovo a toto život od nás chce. Je tu ešte aj 8. dom. On mimo toho, že teda je to dom fyzického odchodu z tohto sveta, je to aj takzvaný, že dom cudzých peňazí. Hej? To môže byť dedictvo, cudzie peniaze, alebo pozostalosť teda po niekom. Jenom toto, nebo třeba i nějaké, já nevím, výhry a víme, že je. Výhry máme úplně jinde. Výhry máme takzvanou piatom dome. Ten piatý dom prapovodně patří levovi a tam jsou hry, výhry, děti. A teraz například je horoskop a někdo má dom majetku poškodený, dom práce poškodený, dom kariére poškodený, takzvaný ten dedičný dom poškodený. Teda vlastne je chudobný. Potom mi ostáva len posledná možnosť pozrieť sa do takzvaného toho domu hier a výhier, hej, a skúmať presne, čo sa tam a ako sa tam nachádza. A vždy sú obdobia v živote človeku, to určite Peťka potvrdíš aj ty a ja, aj každý z nás, že darí sa, alebo sa proste nedarí. Nahoru dolu, taková tá sinusoida, proste jak na houpačce, že jo. A toto má, tieto možnosti má každý. Tak potom ja to veľmi ako poctivo skúmam, že kedy
je ten najlepší čas chytiť to šťastie, zapáče si. Teda čo sa týka napríklad aj, či ten človek má šancu vyhrať, a keď aj nemá tú šancu, kedy by bola najpravdepodobnejšia, ale tam je fakt dôležitý čas narodenia. No tak to ja myslím, že máme postaráno to, na co sa budú naši diváci teď tázať, budú hľadať, kde sa deje. Nemá každý výhru, ale každý má možnosť. Niekde v tom horoskope je to dobré, čo je v nás, a nechcem to tak povedať tvrdo, že speňažiť, ale peniaze potrebujeme na nájom, ne na jedlo, na električku, na benzín. Proste nedá sa bez nich žiť. Na deti, na školy, na knihy. Čiže je to veľmi, veľmi dôležité. Na jídlo, že? Áno. Najvíc. Hej, samozrejme. Proste, aby sme vôbec normálne mohli fungovať, lebo veľa ľudí, alebo väčšina ľudí sa nemá dobre. A sú veľmi dôležité. A teda, poviem, vymyslím si niečo. Niekto tam má spisovateľstvo. Ten človek je chudobný, hej? Stalo sa mi x-krát, alebo viackrát, hej? Je chudobný. Tak som mu povedala, začni písať, začni malovať, začni robiť to a to. A on, že kde na to zoberiem čas, proste však ja musím chodiť do roboty, ja som rád, že som rád, hej? Ale keď na to zobral a ja som ho dokázala nahovoriť nejako a bála som sa. To umíš zase. Áno, tak som ho, tak všelijako sme to pokombinovali, aby aj mal tú robotku, aby vyživil rodinu, ale aj aby začal. Tí ľudia sú úspešní a teraz už známi sú to ľudia, hej? Ale čiže vždy sa v tom horoskope nájde skulinka, kade treba vykročiť a kedy treba vykročiť. Takže i když někdo má totálně všecko poškozeno a prostě tam ty peníze nejsou, vždycky se tam dá najít ta cesta, co kdyby i tady ten poslední dům, jak si ho jmenovala, i třeba na ty výhry a podobně byl totálně taky poškozený. Jako... Ten horoskop je... Povím. Někdo nám zavolal, vítejte u nás, hezký večer. Dobrý večer. Tak, vítáme diváka, tak poprosím o datum narození. 75.12.31. 31.12.? No. Tak já pro jistotu, víte i čas, kdy jste se narodil? 7 hodin ráno. Dobře, a chcete říct i křestní jméno? Adam. Adam. A otázku poprosím, Adame, ještě. Finance. Dobře, tak... Jsme to teď říkali, přivolali, děkujeme za doplnění této otázky. Takže slyšela jsem všecko dobře. 31.12. Ano, Silvestr. Na Vánoce má svátek. 1975. 75 o... 7 ráno. 7 hodin 00. Adam. Takže Adam, vy jste narozený v znamení Kozoroha. Rohaté znamenie. 31. veľmi silný deň narodenia. A ascendent alebo srdce znamení barana. Pozrieme sa teraz na váš rok, v ktorom sa nachádzate. Tá teraz vlastne tento rok je skôr 2006, skôr by som povedala tak o láske. 2007, nie je to ešte dobre na financie. Vlastne vám sa ako keby tak život tak trošičku začína rozvíjať až po 34. A keď sa pýtate na financie, napriek tomu, že ste šikovní, že máte kľúčové slovo motivácia, vyrovnanosť, vytrvalosť, máte aj šťastičko, všetko, ale nie je to správne obdobie, ešte tak by som to ako keby nazvala. 31.12.75, 7 hodin ráno, či som to dobre povedala. Čiže Kozorok so srdcom strelcami tunak skočilo. Pred chvíľou som povedala barana. Neviem, čo sa tu stalo. Čiže sa vloudil. Neviem. Čiže začnite ako keby rozmýšľať o financiách až po tej 34. Dovtedy nechcem povedať, že vám bude zle, ale nie sú tu výrazné veľké zmeny. Hej? Dokonca v 32. dávajte veľký pozor, to je na budúci rok, aby ste nemenil prácu, nebral úvery, nezačal podnikať, nič riskantné, lebo práve by ste peniaze mohol stratiť. Po narozeninách tedy pozor. Áno. Čiže vlastne 31.12. to je celý rok. 2008. Tak. 2008, budúci rok. Hej. Takže ten rok nič neriskujte. V 2009, už to ide a potom to už s vami pôjde ako rad radom. Ako do budúcnosti sú tie financie celkom fajn. Tento typ človeka je ideálny, alebo vy ste ideálny, Adam, na podnikanie. Ale mal by ste podnikať sám. Takže žiadne partnerství s nikým
Nic takového nie. Sám. A pozeráme si práve tie domy, že v čom by to bolo ako ideálne. Zase sa tu ukazuje, že hodne, že rečové, alebo živiť sa rozprávaním. A tu je čistě, že rozprávaním, hovorom, nie písaním, rozprávať. Ústně tady komunikace. Ústně. Co to je za prácu? Když jsi říkala i podnikání, to já nevím, nějaká mediální agentura. A teď já si vymýšlím, opravdu to mě napadlo, něco takového. Hodně tam vykomunikovat. Je tu krásně postavená planeta Neptún, ona je v znamení strelca, čiže ako je tu nějaká taká dobrá intuice, jako keby vám mal někdo poradit alebo pomoct priamo z rodiny, tam, kde je tatko a mamka, tam ako keby ste mal nabrať smer v rodine. Smerem, orientovať sa, takže vlastne niekto, čo robil, ako keby niekto, čo už robil vo vašej rodine. Taková tradice možná nejaká. No dobře, takže to znelo, řekla bych, inspirativne pro Adama. Ako veľa smer. Veľa peňazí budete mať až po 44, ale dovtedy sa treba snažiť aj tak. No určite, ale... Ani to som nemala povedať, lebo to sa zdá dlho, lebo Adam je mladúčky vlastne ešte. To sa mu zdá jako, ne, asi hodne do dálky, ale taky, víš co, zase hodne a hodne, ako teď, co si človek pod tým má predstaviť, každým to bereme úplne inak, že? Áno, ale to neznamená, že keď niekto má mať financie vtedy a vtedy, poprvé neznamená to, že ich musí mať, ak poruší nejaké pozemské alebo vesmírne zákony, tak jednoducho sa to oddiali a ak naopak je ten človek, nechcem povedať, že dobrý, lebo kto sme dobrí, kto sme bezchybní, hej? Nikto není dokonalý. Presne tak, ale ak sme, poviem, taký ľudský a aj trošku ctižiadostivý, my si ten osud alebo to, čo je nám dané, môžeme tak ako keby dopredu trošku privolať. A co třeba poctivosť, protože dají se peníze vydělat různě, že jo? Tak já mluvím i třeba o těch, i v tom podnikání, jako aby se nedělali nějaké, nevím, podvody nebo různé věci, jestli to třeba se v tom nějak může odrazit třeba. Určitě. A ten úspěch se nedostaví, nebo... Ten horoskop poprvé ukáže, že či člověk je, alebo nie je poctivý. Ale to sa, poctivosť sa dneska volá, ale nezoberte ma doslova, že plávať proti prúdu. Dneska je svet taký a taký, ano. Proste máme nejaké zákony, máme nejaké daňové a všetko. A napríklad nájde sa tu super poctivý človek. To sú ľudia narodení v zemských znameniach, hej. Někdo nám zavolal v polovině pořadu. Krásný večer. Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Tady Anička, narozená 15.1.1945. A chtěla bych se zeptat, jsem už delší dobu sama, něco se mě nabízí, ale to já nechci, jestli přijde něco jiného. Takže někdo se vám nabízí, myslíte? Dobře, Aničko, tak děkujeme. Tak ho trošku prověříme. Jako jestli, proč ho Anička nechce? 15.1.45. No já jsem říkala, polovina tady u nás, ty z osudu, 906, 70, 90, 17. Připojte se do té druhé. Anička, takže máte svetu pravdu, a to bez toho, že by sme boli nejaký akože fajnový alebo niečo podobné. Aby sme to nadržovali niekomu. Aby sme niekomu nadržovali, ale to, čo sa vám nabízi tento rok, nie je pre vás vôbec vhodné, alebo vy nejak vnútorne tušíte, že by to teda nemuselo byť ideálne, alebo takto. Bol by tam problém. Vo vašej 63-ke, ktorú máte za rohom na budúci rok, tam vstupuje do vášho života človek. Volá sa to trošičku taký, že osudový človek. A rozhodnite sa s ním, ako keby sa ku vám nasťahoval vo vašej 66-ke. Rozhodnite sa s ním žiť tak nejako natrvalo. A verím tomu, že budete šťastná. Verím tomu na 90,9%, lebo krásne sa vám ako keby po zvyšok života uzatvára život. Vládne vám dvojka alebo luna. A dvojka alebo luna znamená, že citovo je srdce naplnené, hej? Že to hovorí sa, že a podľa tej básničky, neviem, či si to sledovávala, ale u nás spôsobí, že srdce ako horí, ale horí v dobrom slova zmysle. Že šťastná budete, ale to, čo sa vám nabízí tento rok, to není ono. Tak Aničko, dobře jste to odhadla, tak to tedy nebrat. Musí ale s ním třeba mít taky svatou trpělivost, že když je někdo neodbytný nebo podobně, ono to taky není tak jednoduché, když třeba nechceme někomu vyloženě ublížit.
ublížit. Však to, je to těžké, že jo, to tady někomu. Jde. No ale těšte se na toho nového chlapíka, opravdu to uteče hodně rychle, to je polovina roku a je to tady po těch narozeninách, jak se o tom mluvila. Takže my vám to určitě přejeme, aby to byl ten muž, u kterého si budete úplně jistá právě a nebudete mít žádné pochybnosti. No já věřím, že někdo zase má třeba právě jaké pochybnosti a váhá třeba nad něčím nebo se rozhoduje a neví si sám rady, že se také zeptá, že zavolá naší magickou linku číslo 906 70 90 17 a využije toho, že je tady naším hostem astroložka a numerologka Valika, připraví si datum narození, no a prozradí nám tu otázku na jakékoliv téma. Opravdu můžete se ptát na cokoliv, ale připomínám, je ta konkrétní otázka, občas potřebujeme i nějaké ty údaje, kdy ten problém začal, a abychom to mohli doplnit, ano. Že jo, právě do těch všech aspektů. A kde o budoucnost, či co bude, jako bude tam netrvá, ale jak je problém a je velký ten problém, je naozaj velmi dobré vědět, kdy vznikl ten problém, aby jsme věděli tu prvotnou příčinu a toho. Kdy, jak tím pádem to může dopadnout, že jo. Tak my jsme mluvili o těch penězích, ty jsi mluvila o těch poctivých znameních, pany, ty jsi říkala zemská znamení. Zemské znamení jsou poctivé, hej, ale a ještě můžu mít aj velmi jako poctivý horoskop. Aj dobrý, aj priaznivý, ale to je ako keby pláva človek proti prúdu. Všetko chce ako poctivo, hej. Idem vybavovať na úrad, tak tam zoberiem čokoládu. Poctivé znamenie povie, prečo, tak to je ich povinnosť, ale je to fakt, je to ich povinnosť, hej. Ale každého ta čokoládka ako poteší, alebo kvetinka, hej, alebo sviečka pekná, voňavá. No, vítra neprišla krabica s bomboniérami. Ja to neříkám. Tak to nemyslím. Ale čiže... To som tým chcela povedať, že neplávajme proti prúdu. Nemyslíme si, že tí ľudia na úradoch nie sú unavení. Sú unavení a sú strašne unavení. A robia nezaveľa peňazí. Áno, sú k nám nepríjemní, ale aj my sme k ním nepríjemní. A keď dostane kvetinku alebo malinkú čokoládku, hej, tak hneď je ten človek ako keby iný. Tak když se človek niečo třeba i nad rámec občas tam chce niečo i okopírovať a třeba ho neženou niekam přes ulici, nebo nevím, jako zase někteří lidé se fakt věnují, nebo tohle. A když člověk fakt chce i něco navíc třeba zjistit a podívat se do archívu. Ano. Je to vždycky o lidech. Ale někdo je velmi jako ortodoxní a pově, že nie, veď to je jejich povinnost, hej. Ale sám je poctivý aj ten člověk. Sám přistupuje k své práci velmi, velmi poctivo. Ale že to sa volá jako plávat proti prúdu. Ten člověk dopluje tam, kam má tým výsledkom, ale bude vyčerpaný a unavený. Hej, čiže je to len o tom, že do akej miery my chceme byť ako teda slušný voči ostatným a poctivý. A samozrejme neuznávam a nemá, a je to vždy potrestané, vždy, nech si myslí, kto chce, čo chce, keď niekto veľmi nepoctivým spôsobom získava peniaze. Tie peniaze sú mu jednoducho odobraté. A každý si myslí, že však vidím, že ty sú bohatí a neviem čo, ale oni mu nemusia byť odobraté peniaze. Môže mu byť odobraté to, čo jeho najviac by zranilo. City, láska, nedaj Bože, deti, hej? Alebo niečo úplne iné. Čiže neznamená to, že chudobný je nešťastný a bohatý je šťastný. A zase to nemôžeme brát, když se třeba niekomu, komu sa fakt daří, stane, ja nevím, něco špatného, třeba mu ukradnou auto, nebo ja nevím, a říci, on má peněz dost a třeba víš, jako mít i k němu takový přístup, on se zase nějak vydělá, kdo ví, jak k němu přišel a podobně zase, abychom se teď nedívali na lidi, když se někomu stane nějaký malér, že vlastně je to tak, že to tak asi mělo být, vždycky to tak nemusí, ne? V žádném případě to nemali by jsme, ani nikdy nemáme my ani právo ani posudovat, ani odsudovat, ale například, keď někomu se ztratí auto a fakt je to poctivý člověk, tak prostě treba si položit, ano, v prvom rade jsme nahněvaní a nevím čo a tak, to je jasné, ale prečo se to stalo? Treba to prehodnotiť, hej? Náhodou? Ja neverím na náhody. No tak to asi taky nemyslím. Čiže... A člověk si asi říká, a proč zrovna moje auto tady jich parkuje třeba, já nevím, 100 dalších, že jo? Čo by ten člověk v tom autě by mu ho neukradli a keď ho len pán Božko má rád, nebo tam hore ho mají radí, čo keby se v něm, nedaj Bože, zmrzačil. Mě to teď přesně napadlo, že by třeba s ním zrovna jel druhý den a stalo by, že třeba hledat něco takového. Když už ho zase nemůžeme najít, tak to logické jakoby řešení nebo možnost, když někomu jen vykradou byt a celý trezor mu seberou a třeba ty peníze šetřil, já nevím, na nějakou operaci nebo já nevím, splát.
splácí ten dům, třeba sice tam má trezor plný peněz, ale třeba má na ten dům hypotéku, že jo? Možno mal nesprávny postoj ako k peniazom, lebo keď nás choroba upúta na lôžko, znamená to, aby sme oddychovali a premýšľali o živote. Keď nás niečo pripravuje o majetok, znamená to, že buď niekde plitváme peniazmi, alebo máme nesprávny postoj k peniazom, že to je pre nás najdôležitejšie. Príčin môže byť veľa, veľa. To naozaj záleží úplne jednotlivo od každého. Tak ono sa říká všeho smírou, že jo? Asi není dobré byť ani lakomý, ani marnotrat. Ano. Nádherný večer, vítejte u nás. Dobrý večer. U telefonu Lenka. Ano, Lení. Narovná 29.1.73 v 5.50 ráno. Chci se zeptat na lásku. Jsem delší dobu sama, tak jestli mě čeká nyní perspektivní hezký vztah, po případě manželství a děti, kdybych mohla mít. Dobře. A ještě prosím, jestli se mi podíváte do 12. domu. Myslím, že tam mám Mars, tak co to pro mě znamená? A jak vypadá moje zdraví? Tak toho bylo hodně, tak s tím zdravím uvidíme, Leni. Tak Lenka ale perfektně vybavená, optimistický hlas. A jak hlas rozpráváte? Prosím? Rychle povídáte, říkala tady Valika. Jasně, je nám to jasné, Leni, zdravíme. Takže já jsem taky psala, sotva jsem stíhala. 29.1.73 v 5.50 ráno. Láska, je dlouho sama, manžel, kdy bude děti a potom ten 12. dům Mars a zdraví, tak to ano, to ano, vidíme. Je tam ten Mars, dobré. Dobré, poznáte svůj horoskop. No, úžasně. Takže Lenka, vy jste narodená v znamení vodnára, za to vám to tak asi mluví a ascendent alebo srdce znamení kozoroha. Čiže vodnár, veľmi také slobodomyselné, veľmi veselé znamenie. Aj hlas ste mala taký, taký veľmi veselý, živý, taký nažavený, ako keby bol bielý deň. So srdcom kozoroha, že vytýčite si svoje si nejaké ciele a idete za týmito cieľmi. Čo sa týka manžela, manžela máte mať skôr takej jemnej povahy. Ukazuje sa to, že manželský dom znamení raka. To nemusí byť rak, ale človek, ktorý je ako keby rakový podobný, čiže taký jemnejší alebo kľudnejší, domáckejší. Pozrieme sa vekovo, ako by mohol byť. Neukazuje sa vek, to znamená, že bude vám vekovo príbuzný. Zoznámite sa s ním. Zoznámi vás s ním, že vplyvná priateľka. Tak ak máte nejakú kamošku a je to vplyvná osoba, tak tá vás s ním zoznámí. Mars v 12. dome, že čo znamená? On má veľmi krásny trigón. Je tu takzvaná modrá čiara, to sa teda volá trigón. Je to veľmi pekné ožiarenie. Mars strelcovi nie je poškodený. Neznamená to skoro nič. Snáď len, keď budete mať s jedným dieťaťom, deti sa vám budú rodiť pravdepodobne dievčatá, s jedným dievčaťom budete mať problémy a to také, že bude vzpúrná, bude s maminou ako keby bojovať. Pozeráme sa ešte na tie deti, že koľko vám ich je daných. Je tu trolilinku, malý problém s deťmi, mala by ste byť to už on pri zdraví. Niečo máte v neporiadku so ženskými vecami, to si treba nejako ako keby okontrolovať. Vydávate sa v 37-ke, aj deti prichádzajú v 37-ke, dúfam, že teraz ste nedostala šok, že to bude neskoro, lebo to je až 2010. rok. Ženské veci treba dávať ako do poriadku, aj numerológia, aj astrológia to ukazuje, preveríme, overíme. Numerológia a astrológia ukázala, že niečo tam máte v neporiadku. Treba chodiť k lekárom. Deti sú dané, ale že buď ťažko otehotniete, alebo keď už ste tehotná, v tom brúšku sa to mimino ako zle udrží, alebo niečo v tomto zmysle. Takže máte to pod kontrolou a dôležité je, že deti sú. Budete, ten Mars znamená vzpúrne dieťa, lebo je tam akože opozícia do 5. domu detí, čo je také tvrdohlavejšie jedno z tých detí, pravdepodobne staršie. Čiže tým pádom aj o tom zdraví, ako bolo povedané, od šťastia máte v dome majetku, tam by to malo byť v poriadku. No tak já bych řekla, že jsme stihli len se opravdu na všecko odpovědět, dokonce i kdy se bude vdávat a jak bude ten manžel vypadat. Vždy dodávám, že když někomu vychází, že soba, že je neskorší, to neznamená absolutně, že dovtedy nemáme přátela, nemáme kamaráta, nemáme milenca, alebo nemáme, jak se to po česky pově, frajera. Přítele.
blízkého přítele, hej. To neznamená vůbec. Jednoducho to mě to ukáže len ten čas, jako keby taky ten, kdy dojde ten naozajstný člověk do života. Takže len se to určitě přejeme, i aby to s těmi dětmi všechno klaplo ve finále. Stejně je to ale zajímavé, že třeba teď, když bychom rekapitulovali třeba zpětně, a nevím, už jsme tady druhým rokem, že jo, pořady, tak tam běžně lidé mají tu svatbu, já nevím, 30, 32, 37 a podobně. A že jako ty planety nebo ta astrologie i počítá jakoby s tím, že třeba dřív se všichni, já nevím, dávali ve 20 i méně, ano, běžně, že počítá jakoby i s tím trendem, s tou dobou, to je zajímavé na tom. A s tím moc ani nepočítá astrologie, ale skôr numerologie, lebo 1970. ročníky, ta sedmička je velmi jemné číslo. Ona je ťažká a zároveň ľahká. Je aj liečiteľská, ale je to takzvané psychické číslo a spôsobuje problémy. Čiže 70. ročníky, oni to berú všetko tak idealisticky. Chcú byť ako, lebo 60. ročníky, tak to išlo jak na páse, hej. Šeska je rodina. 1960, ja neviem koľko, to je rodina. Šeska je Venúša, planeta lásky, rodiny. Tak to išlo, hej. Tak by sme mohli ísť do minulosti. Ale 70-ky sú idealistické, sú pomerne nešťastné tieto ročníky, lebo idealizujú si svet. Že svet by mal byť pekný a spravodlivý a tak. Čiže 80. ročníky potom začínajú predbiehať 70. za chvíľočku. Vlastne už skôr sa začínajú teraz sobášiť alebo vydávať a ženiť 80. ročníky. No, teda. Tak teď je tam trošku luplo. Hezký večer. Máme tam někoho. Zvonek zvonil. A nikdo se nám neozývá, tak počkáme, jestli nám ještě někdo rychle zavolá. Využije toho 906 70 90 17. Pokud ne, tak já se ještě zeptám, že kdyby jenom brát to dle těch ročníků, ale třeba i místně, že jo? Protože zase u nás třeba za doby revoluce se tak všichni stejně už vdávali brzy v těch, já nevím, 20, 18, do 25, ale třeba takové západní Německo, tam už to bylo ten trend dřív. Hezký večer, ano. Halo. Tak slyšte televizi, slyšíme, je tam vaší halo, televizi. Halo, mluvím s váma. Ano, já budu jenom kývat. Moje dcera je narozena 17.2.1976. Ano. Jmenuje se 18.30 večer. Jmenuje se Pavlina. A potřebovala bych vědět, jestli se seznámí s nějakým partnerem, je strašně nesmělá, hrozně hodná, ale nesmělá. A je sama tedy. A jestli bude mít nějakého partnera, jestli bude mít děti. Dobře, děkujeme. Moc vám děkuji. Tak. Děkujeme, to bylo tak na objednávku přesně, o čem jsme teď mluvili. 17.2.76, 18.30, Pavlína, ještě jméno máme dokonce. Dobře, 18.30. A jenom připomenu divákům, zhruba tak poslední čtvrt hodinka nám začíná běžet, takže pospěšte si i vy. 906 70 90 17. Pavlinka je narodena v znamení Vodnára. Ona teraz tento rok vstúpila do takého roku, keď je to skôr také nejaký ako keby pracovný. Hovoríte, že je nesmelá. Ona tu má naozaj, v numerológii sa to volá, že veľa sedmičiek a veľa jednotiek a vtedy to spôsobuje takú ako keby, že uzatvorenosť vnútornú. Vodnárka s ascendentom alebo srdcom panny. Čiže nie je to o takej pravej nesmelosti, je to trošku u Pavlinky aj o tom, že ona ako, nie že by bola priebrčivá v tom zlom slova zmysle, ale nechce hoci koho. Keď už by chcela s niekým ten život spojiť, tak chcela by, aby ten človek bol dobrý, alebo čestný, alebo poctivý. Ona má manželský dom v znamení rýb. Znamená to, že bude mať manžela divného, podivného. Jak to myslíš? Ale to neznamená, že to bude magor. Hej, to v žiadnom prípade. To znamená, že bude iný. A pozeráme sa, že ako bude iný. A bude neuveriteľný dobrák. Bude strašne, strašne moc dobrý, hej. A preto bude divný pre nás ostatní. Pre vašu rodinu, teda mamina, pre vás, vám to bude pripadať až také ako keby divné. Má tu manžela, ktorý, keď poviem, že ako keby ju na rukách nosil, hej, na dnešné časy je až moc dobrý. Čiže manžela tu má, to je dôležité. A bude sa o ní a o ne vôbec mieť postarať, když je takovej až moc hodnej. Bude moc hodný.
Príde mi ale áno, celkom šikovný, lebo s manželom sa spojil bod šťastia a to znamená, že je šikovný, že Pavlinka je spokojná s týmto manželstvom, je šťastná. To znamená, že to by malo obsiahnuť aj financie, aj teda všetko. Mimochodom, Pavlinka dojde v živote k značným peniazom, ale to áno, čiastočne skrze manžela, ako keby tam boli že spoločné investície alebo niečo také. Teraz sa pýtate na deti. Tunak je tie, že pravdepodobne sa rodia dievčatá. A pozerám sa, koľko detí. Asi len jedno dieťatko bude mať Pavlinka, podľa všetkého. So svojím nastávajúcim alebo životným partnerom sa zoznámi budúceho roku v roku 2008 a pravdepodobne hneď za tým bude mať mimino. Ešte sa teda nakúknem, že či má ženské veci a takéto toto v poriadku. Luna v znamení panny, nič, dobre, všetko v poriadku, čo sa deti týka. Dobre. Takže sme odpovedeli. Je možné, že sú tu dve planéty vedľa seba v tom dome detí. Je možné, že pôjdu rýchlo za sebou, ako keby deti. Ako mi to ukazuje skoro, jak je jeden pôrod. Ale dvojčata? Nie sú tu dvojčata. Ako keby Pavlinka otehotnila jak v šesto nedeli, hej? Že jedno a ne druhé. No tak to príde mi to tak. Vezmer, to už sú opak lepší skoro dvojčata teda. No, ale nie sú tu dvojčatka v rodine, ani on nie je dvojčat. Ale tak je to dobře, že tam jsou ty děti. Jasné. Jak říkáte, je to nejdůležitější a hodný manžel, který bude na rukou nosit. Teď kolik dívek a žen o tom sní a čte v červených knihovnách. Je zlatý ten manžel, aj Pavlinka bude mať, já si myslím, že celkom jako fajn, hej. Je citlivější, a to je pravda. Ona nie je ani hamblivá, je skôr taká vnútorne nejaká citlivá, mi prípada. Alebo taká čestná. Takže asi potřebuje takového manžela. No, ten ascendent panna je hodně taky čestný a neznamená to vyberavý, že si vyberáme, že preberáme, že by sme boli nejaké fajnové, ale chceme, ako aby bol aj trošku múdry, aj trošku šikovný, aj troška pohľadný, hej. Takže si vyberáme. Takových myslíš je málo. To, co si vymenovala. Takých je veľa. No, tak je většina podle mě. No, tak proč ne? Tak my to určitě ale přejeme, takže ať má krásnou svatbu a ty děti, ať jste vůbec všichni celá rodina. Je to blízko. Ať z toho máte radost a ne obavy, jakože by se neseznámila vůbec. Není to tak. Prostě v pravý čas to přijde. 906 70 90 17. Vy také ještě to můžete stihnout a využít toho pravého času, toho, že třeba právě teď v noci ponocujete, což někdy nemusí u vás být běžné, ale třeba máte dovolenou a trošku dále jste vydrželi. Může to tak být, nebo někdo má třeba i prázdniny, já nevím. Může to tak být. Může, klidně, nebo si vzal třeba jenom na pátek volno, kdo ví. 906 70 90 17, magická linka, ale opravdu času moc nemáme, takže měli byste trošku zabrat, pospíšit se, abyste to ještě dneska v noci vůbec stihli, aby vám ta otázka nezůstala, třeba jste si udělali, naplánovali něco na víkend, chcete vědět, jak by to mohlo dopadnout, třeba se chystáte, už balíte věci, letíte někam na dovolenou, anebo třeba k nějakému pracovnímu pohovoru, někoho může čekat i, co já vím, nějaká návštěva důležitá u lékaře, soudy také pracují i o prázdninách, takže kdo ví, jaká bude ta otázka, ale co je důležité, mobil, pevná linka, stiši televizi, teď opět musím připomenout, no a rozhodně den, měsíc, rok, z data narození, časový údaj, kdo chce i křestní jméno, místo a hlavně tu vaši otázku. Tak my jsme mluvili o těch financích, o tom, komu jsou dány, že někomu také nejsou, má na to vliv i třeba já nevím, něco z minulého života třeba i? Určitě ano, určitě hej. Čiže čo sa týka tých financí, má na to veľa, veľa vplyv. Takto hovorí sa, že dušička si vyberá presne, do akej rodiny sa narodí, do akého prostredia sa narodí, aké skúšky si vyberá. No proste niekto vyberá teda niekoho nemocného, chudého a nešťastného a vôbec trpícího. Lebo tam niekde hore, v tom medzipriestore, kde tá duša sa nachádza, tam nerozmýšľa tak, ako rozmýšľame my v realite, hej? Proste tam je... No ne, teď třeba hned já si vybavím, i když to není o financích, třeba malé nemocné děti v Motole, že jo, třeba. A tak, a ty jejich rodiče. Hovorí se, že keď jsou dětičky malé, choré, takže to je zkouška pro rodičov. Nie pro tě děti, ale zkouška pro rodičov. No ale to je hodně krutá zkouška. Je, ale ty ľudia jsou iní. Potom, po té zkouške, ty ľudia jsou iní. To si myslíš, že je to proto, aby je to nějak zocelilo, nebo já nevím, morálně
pozdvihlo, nebo já nevím, jako, protože jsou to většinou hrozné události. Prašné. Tak někdo nám zavolal. Nádherný večer. Chtěla se ptát, narozená jsem 8.7.68 a partner 2.4.65 na vztah. Děkuju. Mm-hmm. A odkdy jste spolu? 11 roku. Mm-hmm, dobře, tak děkujeme za otázku. Takže děkuju, nashledanou. 8.7.68 a ještě ten druhý dátum. 2.4.65 a vztah. 2.4. Jsem poznamenala dobře všecko, ale určitě. A spolu jsou? 11 rokov? 10 rokov? Peťka. To už jsem si nestihla zapsat. Já jsem zapsala vztah a... Dobré. Takže 8.7. velmi silná račica. Pozorím se vám na momentálné obdobie. Teraz vstupujete do takzvaného, že roku lásky sa to volá, alebo citového vzťahového roku. Pozorujeme na partnera, barán, teda račica a barán. On už má narodky, on v tom roku ako keby je. Teraz ja neviem, že či vy už ste zosobášení, alebo nie. Vy, obaja už ste v takzvanom, že roku lásky, vládne vám šestka, alebo Venuša, je to planeta lásky a rodiny. Ste spolu pomerne hodne rokov a ja tu medzi vami nevidím ani rozpad, ani rozchod, ale u oboch sa tu úplne zhodne ukazuje, čo do minulosti manželská alebo taká partnerská kríza. Ak to už bolo prekonané, býva to väčšinou tak, že v týchto rokoch buď sa tí ľudia rozídu, ale je to veľmi útrpná cesta rozchodu, lebo môže sa stať, že v jednom alebo v druhom prípade vstúpi do života niekto tretí, hej? Čiže škoda, že sa nezbytala, či máte problémy, len bez ohľadu teda na to, vy už ste si svoje ako keby sa naučili sa spoznať. Podľa môjho názoru a to, čo vidím, už sa nerozídete, už budete spolu, lebo tie najväčšie prekážky ako keby už boli prekonané. Vy ste silná račica a on je barán on je druhého navíc. Áno, druhého, čiže je jemnejší ten barán, hej? Čiže ja si myslím, že celkom dobre vám to by už malo teda ísť. No to nejhorší tedy, co asi tedy mají za sebou tu největší krizi. Mně přijde, jako keby ta kríza, ta byla skoro na začátku vzťahu, jako teraz. Teraz v tomto roku lásky možno, že každý cítí, v takomto roku cítíme, že chceme pozornost, chceme být pohladkaný, obletovaný a tak. Hej. Ale to chcú, teraz to chcú v tomto případě dvaja. A může se čakat na ja na teba a ty na mňa, hej? Čiže kdo dřív, jako... Áno, čiže skôr to treba tak ako vypiplať to partnerstvo, napríklad je to vynikajúce obdobie na sobáš. Takom to nepoznám krajší rok na sobáš, ako je tento. No, tak možná to ešte stihnou třeba. Proč ne? Ano. Do konce roku je času dost. Ano, ano. Možná ještě teď. Lebo diváčka vlastně len vstoupila teraz 8.7. Do toho roku, čiže to je do budoucího roka, jo, takhle, do vašich narodění. To je pravda, takže když to vezmeme podle ní, no. Takže pomalu to můžete i plánovat. Dostala jste pár rad, tipů, co s tím, takže proč ne? Svatba. Krásně by se to tak narýsovalo, a že po té době, pokud tedy opravdu už nejsou odáni, už docela se znají dost dobře. Ano, lebo keby tam mají problémy boli, které se vás jakože okolnosti snaží rozdělit, vás to zase bude jako keby hádzat naspäť dokopy. Takže nějaké rozchody, co je zbytočné plýtvanie energie. Patří k sobě, takhle to shrneme asi a my vám tak to přejeme určitě. Ovšem, poslední minuty běží, poslední šance, abyste se ještě dneska v noci zeptali osudu a také Valiky na tu vaši otázku. Pokud jste třeba vydrželi celý ten pořad, jenom jste sledovali, poslouchali, na co se ptají ostatní, byla by to škoda nezeptat se na cokoliv, na jakoukoliv vaši otázku. Volejte magickou linku 906 70 90 17. No a ještě dneska můžete znát odpověď na to, co vás trápí, zajímá, nebo co byste chtěli vyřešit. Tak my jsme předtím mluvili trošku o těch smutných věcech, jsme zabrousili od peněz až k tomu zdraví a podobně. Takže se vrátíme k těm penězům. Když třeba ty jsi mluvila o těch domech, když je tam třeba poškozen jenom jeden, tak je asi relativně větší naděje něco s tím udělat? Ano, ale máme například člověka, vymyslím si, je to ryba, ascendent váha, člověk nesmelý. Povedzme, že je narodený v nějaké 20-kové dni, aj životné číslo bude mať nějakou dvojku, čiže je nesmelý, hej? A chýba mu například
Všetko mám v horoskope dobré, aj tie financie, všetko je super, ale mám poškodenú planetu Jupiter. Planeta Jupiter je to signifikátor peňazí, aj šťastia, ale aj peňazí. Mm. Čiže čo teraz s takým tým nesmelým a málo odvážnym človekom? On niekde vnútri cíti, že mám na to a že mohlo by mi dobre, ale nejak je málo priebojný, neverí si. Je veľmi dobré, keď tento človek vie, že urob teraz toto a toto. Hej? Urob to, neboj sa, riskni to. Potrebuje toho postrkávače, niekoho, kdo proste... Lebo keď taký človek má vedľa seba niekoho, kdo ho postrčí, hej, lenže ten, napríklad tá váha ryba môže sa prejavovať takto 5 rokov. A ten, kto ho ide postrčiť práve, ten jeho partner, zrovna tomu partnerovi to už môže liesť na nervy, že nic so sebou nerobíš a postrčí ho v taký nepravý čas a on toho človeka vlastne, ako ten človek sa popálí a vyláká a už nikdy zmenu neurobí. Hej? Čiže treba využívať tzv. Dobré roky, alebo keď je ten Jupiter tzv. Že priaznivo ožiarený. Keď je to šťastiečko naklonené, hej, lebo sú aj zlé roky a vtedy nám nepomôže, aj keby sme mali neviem čo. To by mě zajímalo, kolik těch roků, jestli se to dá říct, dobrých a kolik špatných, nebo v každém roce něco dobré, něco špatné. Víme, jsou ty devítiletky, nebo když to takhle nazveme, touhle terminologií, tak kolik jich je dobrých z toho, nebo aby jsme věděli. Tých 9 rokov máme od prvého roku po 9. vlastně. V prvom roku takzvaným číslom 1, to jsme se učili, nevím, či jsme si to rozprávali, jako se vyrát. Táto číslo, to je deň, mesiac a prítomný rok. Ale ak sme pred narodeninami, tak dáme ešte minulý rok, lebo napríklad tento rok ešte niekto narodeniny nemal, tak si dá napríklad, že je narodený 30.12.2006 z ráta a vyjde nejaké číslo. Jednotke začíname, práve. V jednotke, v trojke, v peťke, v deviatke môžeme začínať nové činnosti. To sú veľmi silné čísla a symbolizujú to vlastne planéty. Hej. Tá astrologia, numerológia je prelnutá. A v dvojkách, šeskách sú to veľmi priaznivé roky zase na zoznámenie, na city. Veľký pozor si dávame v štyrkách a sedminách, obrovský pozor, lebo tam môžeme stratiť absolútne všetko, včetne zdravia, peňazí. V štyrkách a v sedminách sú dejú nepríjemné veci. Tak našťastí sú to jenom 2 roky, ale ano. I to asi stačí. A osmička je jeden taký výnimočný rok, to sa volá, že karmický, že má dať dál. To, čo si zasial, to zžneš. Ale stretávame v tom roku napríklad aj svojich manželov a manželky z minulých životov, takzvané karmicky daných. Niekto nám volá. Hezký večer. Dobrý večer. Ano, posloucháme vás. Já bych se chtěla zeptat na svou dceru a jejího přítele, jestli se k sobě hodí a jestli budou u má zdraví. Dobře. Která se narodila 24.8.1987, jmenuje se Dana a narodila se v 8 hodin ráno. A on? A chlapec se narodil 6.4.1981, jmenuje se Martin. Martin, dobře. Tak děkujeme. Tak se podíváme, jak se k sobě hodí. 6.4.81 Martin, že? Ano, ona 24.8.87, Dana 8 ráno, tak tam se věděl i čas. Takže zabudli jsme se sice spýtat, že odkedy spolu chodí, ale nevadí. To jsme nestihli. Čiže Danka, kľúčové slovo prívetivosť, má veľmi takú peknú vyrovnanú numerológiu. Panna, jej priateľ, barán, tiež má... Predstavte si, že ich kľúčové slová, Danka má, že prívetivosť, harmónia a on má harmónia. Čiže toto už je prvý bod, keď áno. Keď by mohli teda spolu byť. Teraz sa pozrieme na, ako sa majú radi. Láska vyrovnaná, citovo vyrovnané. Martin, že je tvrdohlavý, no je to aj barán, ale zase má krásne, jemné životné číslo. Je aj dosť múdry. Budú mať spolu všetko. Vyzerajú, že hodia sa k sebe celkom. Budú mať spolu všetko, len nikto im ako keby v živote nepomôže. Budú sa musieť o to svoje šťastičko usilovať sami, aby si nadobudli proste majetok a financie a všetko. A zdravie ešte jenom opravdu... Zdravie, Martin, pozor na pohybový aparát a Danka... Pohádky. Ani neviem povedať, že snáď má liličko, psychika, má lilinko, naozaj málo.
No tak jsme vám odpověděli, takže vypadá to, že k sobě ladí. A my jim přejeme, aby tomu tak bylo i nadále, ať se jim daří, ale vám pochopitelně také. Tak to byla naše dnešní poslední volající a tady nastává prostor pouze proto, abychom se rozloučili. Loučí se s vámi se všemi Petra Zajíčková, ale zase na nějaký ten čas, neboť zítra už tady na mém místě bude sedět moje milá kolegyňka Jitka Klokočková, už se na vás moc těší. Takže já moc děkuji za to, že tady se mnou byla astroložka, numeroložka Valika. A bude tady i zítra s Jitkou. Děkujem, dovidenia. No, my vám popřejeme tedy pohodový pátek, aby rychle utekl a blížil se ten víkend. Mějte se přesně podle vašich představ a někdy zase naschledanou. Dovidenia.